Standa Bílek a vy sledujete Mindful Talks, kde je mým úkolem zpovídat osobnosti, které jsou nějakým způsobem spojené s mindfulness neboli všímavostí. A pokud si říkáte, co toto mindfulness je, tak se můžete podívat na naše předchozí video s Janem Burianem, kde se tomuto tématu věnujeme. A dneska tu sedím s učitelem mindfulness, s kvalifikovaným lektorem metody MBSR, s Jaroslavem Chýlem. Tady vítám, ahoj. Ahoj, díky za pozvání. Jsem rád, že jsi přišel. Já taky. A jak se teď cítíš? Cítím se bezvadně. Cítím se potěšen, že jsem byl pozván tady do vašeho projektu. Tak to jsem rád. A já možná bych se chtěl dostat k metodě MBSR, kterou ty vyučuješ, ale předtím bych se chtěl zeptat, jak ty jsi dostal k mindfulness. A rád bych to vzal trošku víc ze široka. To znamená, že se tě zeptám na tvůj příběh. Jsi vyrůstal, jaký školy jsi dělal, jaký třeba zaměstnání, až do toho bodu, kdy jsi třeba poprvé slyšel o mindfulness, meditaci, všímavosti, až jak jsi dostal k tomu, že jsi stal lektorem. A já tě možná tě občas skočím do řeči pro nějakou doplňující otázku. Jo, takže to bude takový životopisný to, ze široka. Jak jsem vyrůstal a tak. No, já si myslím, že jsem vyrůstal tak nějak jako spousta jiných dětí během vlastně, myslím, že jsem se narodil v době normalizace, ještě jsem tomu říkal. A tak nějak v takový jako podivný šedý době jsem vyrůstal vlastně až do, řekněme, někde těch jako půlky 80., kdy se to tady začalo trošku jakoby hejbat maličko. A ty jsi z Prahy nebo? Z Prahy jsem. A tak no a myslím si, že už jakoby někde na té střední škole jsem se začal zajímat jako o věci nad rámec nějak třeba běžný výuky, že prostě jsem se zajímal o filozofii, i východní filozofii, včetně prostě buddhismu a další věci. Myslím si, že jako hodně, jako uvědomil se teď, že vlastně byl k tomu takový docela zajímavý impuls jedný mojí učitelky na gymnáziu, která vlastně úplně mimo osnovy tehdejší učila občanskou nauku, což byl vlastně ten jako nejhustější předmět, vlastně, co to mohlo být. Vlastně, takový jako marxismus, leninismus v podstatě pro děti. To jsem nezažil už. Tak ona tam mluvila právě třeba o filozofii, včetně východní filozofie, Konfucius, Laoce, taoismus a tak dále. Bylo to hrozně zajímavé. Že vlastně za to teďka jsem docela vděčný, že jako by to byl jeden z těch impulzů, co mě zaujali a nasměrovali možná trošku taky. Postupně prostě jsem se nějak tady tím studiem, nebo spíš takovým zájmem. Intelektuálním, řekněme, že jsem jakoby, tady ty věci se snažil nějak uchopit intelektuálně. Zároveň jsem, už myslím, že nějak jako ve druhé třídě na základní škole začal dělat judo. Takže to byla další, jakoby, řekněme, segment té mý cesty, kde vlastně tady ty východní bojové umění taky vlastně vedou podobným směrem. Vlastně, můžou vést i k všímavosti. Takže judo jsem pak později v dospělém věku nahradil karatem, což je... Jaký jsi měl pásek judo? To už se nepamatuju. Asi ne nějak moc... Ne nějak moc hodně barevný, tmavý. Myslím, že nějaký oranžový. To jsem jako nedotáhl nějak daleko. Po střední škole si se vrhnul jakoby na jakou dráhu? Potom jsem se vrhnul na vysokou školu samozřejmě. Kdy jsem studoval v zahraničí
jsem si ještě o rok prodlužoval, když jsem studoval ještě ve Francii, těsně po listopadu, tady jsem na tovém, když jsem si to ještě prodloužil a pak jsem se vrhnul záhy na dráhu takového jako profesionálního poradce. Pracoval jsem v oblasti daní, ekonomiky, vlastně i obchodního a daňového finančního práva. Takže to jsem pracoval docela poměrně dlouho, téměř 20 let. V různých takových jako mezinárodních firmách a podobně. Poradenských nebo jiných výrobních třeba. Děláš to do dneška nebo? Sleduju to a dělám to tak jako ze sportu, abych nevyšel do cviku. Ale je to náročné opravdu sledovat, protože to je obor prostě, který jako je hodně dynamický a prostě mění se tam ty věci jako z každého půl roku. Takže. A když se ještě vrátím k té střední škole, kde jsi říkal, že jsi se zajímal o tu východní filozofii. Mm-hmm. Tam jsem jakoby začal. No. Začal jakoby. Tak co bylo jakoby další krok nebo nějaký větší zájem o nějakou praxi, ne třeba už ne jenom nějakou teorii? No chápu, to je důležitý moment. Já jsem se začal zajímat o tu praxi, řekněme, už taky jako by třeba na té vysoké škole, ale ty možnosti jako nebyly žádný jako seriózní učitelé nebo nějaké směry tady v naší, řekněme, v naší jako geografické sféře neexistovaly, nebo možná, jestli existovaly, tak byly velmi, by se o nich velmi málo vědělo. Jednu dobu jsem si pohrával i s křesťanstvím a podobně. Mm-hmm. No a potom nějak jsem se, že potom už za doby, kdy teda byla dostupná jakákoliv literatura, tak jsem se dostal k nějaké jako buddhistické literatuře, buddhistickým směrům a knihám třeba od Dalai Lamy a podobně. A tam jsem vlastně našel i nějaké jako praktické cvičení a tím jsem vlastně začal. Takže jsi byl v podstatě takový jakoby samouk? Našel jsi na nějaký kurz nebo něco takového? Jsem byl samouk, ano. Tady v tom. Jako i když jsem třeba takhle, chodil jsem třeba na kurzy jógy, na ty kurzy těch bojových umění, ale ve smyslu nějaké jako duchovní nebo spíš meditační praxe, tomu řekněme, tak to určitě jsem na začátku byl tam, jakoby jsem to rozvíjel sám. Úplně jako na těch začátcích. A pak se dostal k nějakému učiteli, nebo... No a pak jsem vlastně zjistil, že sám daleko úplně nedojdu a nedalžilo se mě, neměl jsem to štěstí nějak se dostat do nějakého, prostě k nějakému učitelu nebo směru, který mě zaujal. Takže jsem to v podstatě nějaký čas dal i k ledu. A věnoval jsem se hodně jakoby práci a rodině a tak, vlastně běžně, jako většina z nás. A pak v nějaké době, to asi 8 let zpátky, jsem se právě k tomu učiteli dostal. Jo. Takovou shodou, velmi velkou shodou náhod. Kdo to byl? Byl to ctihodný Sudživa, vlastně velmi známý učitel vypasaný, vlastně, na kterého jezdí lidé z celého světa, v podstatě na jeho kurzy. A to byla taková jako podivná shoda náhod, protože já jsem vlastně ještě nějakou docela dlouhou dobu předtím asi. 5-7 let předtím jsem byl na Srí Lance, úplně náhodou jako turista a někdo mi doporučil, abych šel prostě do meditačního centra, který bylo docela dobrý, jako taky právě tam jezdili hodně lidi z celého světa. A
Já jsem to tehdy měl v podstatě jako takovou turistickou atrakci trošku, jo, když jsem o tom měl něco načteno a zajímalo mě to. Jasně. No, něco mě tam jako zaujalo. Nebyl jsem tam moc dlouho, ale po cestě jsem si koupil právě příručku o meditaci, o vypasaně. A shodou náhod právě tady tohohle toho mnicha, tohohle toho autora, která prostě byla napsaná brilantní angličtinou, byla velmi jasná, taková prostě při zemi, jo, přesně jako... Co to bylo za knížku? The first step into inside meditation. První krok do meditace v Heledu. Myslím, že jako je už docela hodně stará knížka, taková spíš brožura. Ale velmi praktická. Není tam jakoby nic navíc. No, tak to jsem měl doma, ale jakože bych se tomu nějak úplně každodenně věnoval, to říct nemůžu, nicméně potom prostě náhoda po letech způsobila to, že jsem zjistil, že tady je u nás zrovna a že tady má kurz, který je samozřejmě už beznadějně plný, ale zrovna, když jsem tam zavolal, tak se tam někdo odhlásil, takže jsem se tam prostě celkem náhodou dostal. Oni tak nějak nafoukli ten prostor, takže jsem se tam dostal a tím to začalo. Takže tady vlastně tímhle tím prvním vlastně skokem do vody, protože ta meditační zásad nebo retreat, nebo jak se tomu dá říct, je taková velmi jako intenzivní zkušenost. Jak to bylo dlouhý? To vlastně bylo třínedělní, jak on dělá. A tím to vlastně začalo, to mě jaksi jako nakoplo. Do dalšího vývoje, který se tím jako dramaticky změnil vlastně. A ty tři neděle, to je každý den, od rána do večera, nebo ty tři neděle u těchto kurzů nebo zásadů, je to vlastně pobytový intenzivní kurz, takže to od rána třeba od 5 hodin do 10 hodin do večera a z toho většina času se prostě cvičí, medituje. A ta vypasána, to je jakoby jaká technika, jestli to můžeš ve stručnosti připovědět, nebo ta vypasána? No, vypasána jako... Sudživana nebo? Jak bych to řekl stručně, vypasána je vlastně meditace všímavosti a vhledu obecně. Jo. Mm-hmm. To je ta tradiční, v těch tradičních, řekněme, v té tradiční podobě, kdy vlastně byla znovu obnovena tato tradice vlastně někdy před válkou druhou světovou v Barmě vlastně. Vlastně se tam rozhodli nějací učitelé meditace vlastně tohleten systém vlastně těch cvičení předložit vlastně laický veřejnosti, jako vytáhnout to z těch klášterů a vymyslel vlastně metodu, jak to předávat těm laickým zájemcům. Já se ptám proto, protože já jsem se zrovna v sobotu vrátil taky z retreatu vypasány podle Goenky. Setidenního. Tak se ptám, jakoby, v čem tato technika spočívá, co jsi dělal ty? Jo, no tak tam je, že Sudživa vlastně učí takzvaný Mahasiho systém, že Mahasi Sayadaw je vlastně taková možná nejvýznamnější osobnost jako vypasany v té moderní době, který vlastně vymyslel tady ten systém, který možná je nejrozšířenější dneska, řekněme, ve světově, v tom tradičním smyslu buddhistické meditace toho teravádovýho teda směru. Mm-hmm. A takže ten vlastně Sudživa je jakoby žákem
žáka tohohle toho znovu zakladatele nebo obnovitele této tradice. No a pokud se ptáš jako na konkrétní jaksi schéma toho třeba. No, tak jenom ve stručnosti třeba. Jako bychom se museli říct, jak vypadá Goenka, jak, v čem se liší jako Mahasi. Ale můžu to říct jako velmi stručně. Jo? Goenka, základní kurz 10 dní, že jo? Bez učitele, jsou tam instruktoři, učitel je Goenka, který už je v pánu a je nahraný na videokazetách, že jo? Na videu, kde prostě vlastně ti účastníci jsou vlastně instruováni takhle nepřímo a pak mají možnost nějak konzultovat tedy s nějakými pomocníky. A jedná se teda především o meditaci v sedě. S kudivým, tak se tam nechodí. Tak. Což v tom, řekněme, tradičnějším pojetí, když si myslím, že ten Mahasi spíš jakoby představuje, tak tam s tímhletím jako pracují jinak, protože oni, o tom se teda medituje v podstatě, jak jsem říkal, nějakých 12-13 hodin denně a to by jaksi pro to tělo nebylo úplně nejzdravější, jako kdyby se sedělo, takže tam se střídá meditace v sedě a meditace v chůzi. Pravidelně po hodině standardně. I když může být ten interval i kratší, anebo i delší, podle toho, jak jsou třeba ty lidi zkušení. No a to je potom pro ním retreatu? Si začal nějak pravidelně mít nějakou pravidelnou praxi, nebo to zase vyšumělo na pár let a pak se s tomu vrátil? No, tak už jsem se věnoval pravidelně, především teda těm retreatům, který jsem dělal každý rok, někdy i víckrát. Což si myslím, že je takový úplně jako základ, bez toho, myslím, že ta praxe jakoby nemá prostě základ, podstatu. No a postupem času jsem se dostal k pravidelní denní meditační praxi, která je určitě nezbytná, třeba právě pokud člověk chce něco takového učit. Kromě toho, že samozřejmě je prospěšná i pro toho člověka samotného. Možná si můžeš říct, jakou máš denní praxi, jakoby jak dlouho, jestli máš ráno nějakou praxi, večer, nebo... Jo, no, v současné době je to jako... Tady ty věci jsou, myslím, že už jako dost individuální, jo. Ale v současné době se snažím držet režim zhruba 3/4 hodiny ráno a nějakých 4 hodiny 20 minut večer. Jako minimum. Pozoruješ dech nebo co, co za praxi děláš? Je to kombinace, většinou to je kombinace meditace v sedě za základ a k tomu meditace v chůzi. Nepočítám do toho, samozřejmě třeba v MBSR se do praxe počítá i všímavá yoga a další cvičení. Tak to úplně, jogu cvičím taky prakticky každý den, ale tak no. Někdo třeba i všímavě běhá, nebo samozřejmě čím častější a kontinuálnější je ta všímavá činnost nebo náš pobyt zde, tak tím je lepší. A potom, co jsi začal mít nějakou pravidelnou praxi, tak kdy přišla nějaká myšlenka k tomu, že by si to mohl i učit? Jakoby co k tomu vedlo? No, tam myslím, že se objevila, to mě jako nenapadlo, samozřejmě ze začátku, když jsem teda začal jak se nějak seriózně s tom věnovat, jezdit na ty retreaty a tak dále. Ale po nějakým roce dvou jsem se jaksi začal zajímat o to, jak se tahle ta úžasná jaksi praxe, nebo jak to popsal, no, taková prostě věc, která může pomoci spoustě lidem s řadou problémů, tak jak
se uchopuje, jestli to někdo uchopuje nějak jakoby prakticky, jo, pro, řekněme, masovější záběr. No. Takže jsem zjistil, že v té době, když jsem se o to začal zajímat, tak tady v podstatě u nás vůbec, kromě nějakých buddhistických center nebo skupinek. A zjistil jsem, že prostě ti Američani se tím začínali seriózně zabývat jako vlastně v mainstreamu medicíny už jako od konce 70. let. Takže mě to zaujalo, začal jsem se jako víc zajímat. Zjistil jsem, že teda vlastně s tím začali v tom, na té univerzitě Massachusetts, John Kabat-Zinn, tehdy tam prostě v 79. spustil ten program MBSR, Mindfulness-Based Stress Reduction, a že potom existují prostě stohy a stohy vědeckých literatury jako v prestižních žurnálech a jak v oblasti především medicíny, tak i potom psychologie, že jo, neurověd a tak dál. A že to tady vlastně nikdo nedělá ani vlastně nezná u nás. Tak jsem si říkal, tak to zkusím třeba, no. To udělá. No a co byl tvůj první krok? Nebo já se tam jako nedovedu představit, jestli prostě nějak postupně vyprvnul, tak jako ty jsi říkal, že třeba tohle by jako tě mohlo bavit, nebo tak, nebo to byl tak první krok, tak tohle jsem si, že samozřejmě nějak našel na internetu, že to existuje a že to vlastně existuje dneska už jako po celém světě. Je to třeba v anglosaských zemích, je to úplně běžná věc. V Německu to vlastně na to přispívají třeba na tenhle ten program všechny zdravotní pojišťovny a podobně. A tak jsem se prostě si řekl po nějaký úvaze zralý, že si teda prostě zažádám, jako, aby mě prostě přijali do toho výcviku. No, kde jsou nějaké předpoklady, které jsem splnil, protože tam jsou samozřejmě předpoklady teda nějaké praxe, že? Nějaké doby praxe těch retreatů, právě té Vipassany a potom i člověk samozřejmě musí absolvovat ten kurz, který ale tady u nás nebyl nikde dostupný ani blízko, takže kurz MBSR, ten 8-týdenní základní. No ale s chodou okolností jsem teda tady vlastně absolvoval kurz, který tomu byl velmi velmi podobný, vlastně člověka, který sám měl výcvik také na té univerzitě Massachusetts. 8-týdenní vlastně kurz, který vycházel z MBSR, takže mě tam vlastně vzali na ten výcvik a to začalo. No, trvalo to přes 2 roky. To jsi tam dojížděl, nebo to jsi tam byl 2 roky, jsi tam pobýval? Ne, oni jezdí, oni samozřejmě ten výcvik probíhá v Americe na několika místech, teda jenom ta univerzita Massachusetts to dělá na několika místech a pak jsou samozřejmě ještě jiné, třeba univerzity, nebo v podstatě to jsou to univerzity v Americe, kde to dělají ten výcvik, takže ještě na jiných univerzitách. Ale také se univerzity Massachusetts jezdí do Evropy jednou za rok minimálně učit vlastně ty budoucí lektory. No, je o to obrovský zájem, že tam je mezi prostě 100 nebo až 200 lidí, jako tam může být podle toho, co to je za typ toho, jako té úrovně jakoby toho výcviku. A takže z celé Evropy prostě 100-200 lidí za rok. No, takže první rok jsem se tam nedostal, pak jsem tam jako pořád psal a oni mě tam teda jako ten druhý rok nějak šoupli prostě, protože možná jsem byl asi první, nebo pravděpodobně jsem byl první z České republiky, možná i z regionu jakoby Československa. Protože vlastně i během toho výcviku, jsem byl na tom prvním běhu, tak tam právě učil John Kabat-Zinn, vlastně ten
autor toho programu se Sakim Santorellim, což je vlastně současný šéf toho centra pro mindfulness, nebo vlastně toho centra, kde tam to dělají. A ty jsi se osobně setkal s tím Kabat-Zinnem? No právě, on a ten jeho vlastně první žák v tom MBSR, ten Saki Santorelli, vlastně, kde je současně šéf toho centra, tak byli vlastně první mý vyučující vlastně v tom prvním běhu. Já jsem měl celkem tři vlastně jako úrovně toho výcviku, tak v té první vlastně to učí oni, nebo učili tehdy. A právě protože jsem byl i první zřejmě z Čech, tak vlastně si měli zájem se mnou jako popovídat, takže vlastně jsem se jako s Johnem i takhle jako sednul do chvilku a povídali jsme se vlastně, jak to bylo je. A jak to... Jak nebo jestli můžeš říct ve slušnosti, kdo to je? John Kabat-Zinn, vlastně autor tady té knihy a programu MBSR. Mm-hmm. Ta kniha je o tom programu a ten program vlastně, jako, jak jsem říkal, vznikl v tom roce 79 a díky němu a tomhle programu vlastně se možná dneska vůbec o tom mindfulness jako bavíme v tom jako v takovémhle kontextu třeba tady nebo obecně jo, v medicíně a vlastně kdekoliv dneska to je, jo, protože on to vlastně vytáhnul nějakým mě doteďka záhným způsobem, jak to dokázal v té nemocnici prosadit a vlastně vytáhnul to prostě do toho mainstreamu. No. Asi prostě obyčejní lidi, kteří to taky potřebují vlastně hodně. Já jsem si pustil jednu jeho přednášku na YouTube. A pokud nemáte problém s angličtinou, tak rozhodně doporučuji si najít na YouTube přednášku John Kabat-Zinna, protože on má obrovský jakoby dar slova. Jak to vysvětlit, jak to prodat to, co dělá. Prostě. Jo, to určitě charisma. No a myslím si, že i ten program jakoby má jako všichni ti, co teda jako se jim dlouhodobě zabývají nebo učí ho, tak vlastně pořád objevují vlastně ty nové a nové vlastně účinky nebo devizi toho programu. Jo. Takže to je taková zvláštní věc, která do teďka vlastně ten program, ještě jsem říkal, že vlastně prvních 20 let byl nabízen jenom pacientům té nemocnice, jo, že vlastně byl jenom na doporučení doktora. A zároveň jako do dnešní doby se velmi málo změnilo. Mm-hmm. A je to asi nejvíc prozkoumaný vědecky právě program založený na mindfulness. Proto se o něm taky bavíme. Ne, protože se, jak oni říkají, kdyby to bylo jenom proto, že se to někomu líbí, nebo že to jako je zajímavý nápad, tak to asi, tak by to centrum, třeba ani tamto jejich, už dneska možná neexistovalo, ale prostě protože vlastně tady jsem přinesl jako třeba jenom, toto je jenom nějaký jako výběr vědecké literatury, jenom po programu MBSR, bylo prostě soustavy na výcviku v roce 2013. Teďka jakoby ten vědecký výzkum neustále narůstá, je vlastně vidět trend toho výzkumu od těch 80. let až třeba do loňského roku, já nevím, že to bude dobře vidět, a to tam pak můžete potom si nabrat, takže to prostě furt skáče nahoru. No, a v čem je gro toho? To je teda, to je John Kabat-Zinn. A v čem je gro toho MBSR, jako v čem se to liší, nebo uslyší od Čechov, jako to je. No. To je... Čem se to liší, když si tady půjdu sednout někam do nějakou buddhistickou přednášku nebo buddhistickou praxi tady v Praze někde v nějakém centru? No tak tady vlastně ten program není o přednáškách, jo? Nebo není o nějakých předávání intelektuální znalostí, ale informací, ale je to o velmi praktický program. Prostě to trénink. Prostě trénink z všímavosti, takže spíš řekněme v meditačním centru
tom buddhistickém se jedná vlastně něco podobného, nicméně tam se setkáme třeba se spoustou jaksi rituálů nebo prostě v tom prostředí, kde ne tomu každý rozumí a ne každý to třeba je schopný akceptovat. Tady vlastně v programem ESR vybírá ty prvky, které jsou funkční. Což se teda samozřejmě ukazuje právě tím vědeckým ověřením, lékařským, psychologickým a tak dále. A staví z toho, a nejenom teda z nějaké jako buddhistické meditace vypasané, ale z dalších prvků, jako je právě ta yoga, anebo i současná psychologie, především psychologie stresu, pozitivní psychologie a copingové strategie a tak dále, tak z tohohle všeho prostě míchá takovou jako velmi účinnou směs, která právě dokáže pomoci řadě lidí, jako nejenom se stresem, nejenom třeba s těžkýma emocema, se zvládáním emocí sama sebe, zvládáním svý nemoci, bolesti a tak dále, ale prostě třeba i vztahů. No prostě má to řadu účinků právě i na tělesné zdraví, takže já říkám, že je toho až tolik, že to vypadá podezřele. A já se tě možná zeptám, kdyby si měl vybrat jedno cvičení, kdybych měl cvičit jenom jedno cvičení, které by se mi jako doporučil? Jedno cvičení, které bych ti doporučil? No, doporučil bych ti určitě meditaci všímavosti. Mm-hmm. A pravděpodobně v sedě. Prostě. Jak bych na ně šel, na tu meditaci všímavosti? No, velmi jednoduše. Vlastně to základní nejduší cvičení, ta instrukce je tak jednoduchá, že až škoda o ní mluvit. Že? A přece jenom bychom to mohli říct. Ta praxe je potom samozřejmě o to těžší. Sedneme si rovně, pokud možno uvolněně, a pozorujeme nádech od začátku do konce a výdech od začátku do konce, jak se fyzicky projevuje v našem těle. A to děláme prostě kontinuálně a jakmile zjistíme, že jsme se od toho dechu nějak zatoulali, tak se prostě k němu zase vracíme zpátky. To je vlastně v podstatě. Zní to jednoduše, ale ve výsledku je to složitý. Náročný. Tak složitý, že se třeba o tom píšou knížky, co mají 700 stránek a spoustu dalších. Takže to je... Ještě bych se tě ptal, jakou knihu by si doporučil, kdy si přines jednu? Kromě teda, jakou bych doporučil? Přesně tak. No já doporučuji většinou právě dvě knihy, které jsou u nás dostupné, vyšly v češtině. A to je knížka od Marka Williamse, což je vlastně taky svým způsobem žák Johna Kabat-Zinna, ale je to profesor klinické psychologie na Oxfordu, který vlastně je spoluautorem programu, který vychází z MBSR. Program se jmenuje MBCT, Mindfulness Based Cognitive Therapy. Je to vlastně britský program, který je specializovaný na, nebo který je určený pro lidi s depresivníma poruchama. Mm. Ale v podstatě taky nejenom. Je to taky velmi dobře vědecky prověřený. Má velmi zajímavý výsledky právě třeba s lidma s těma obtížema. A ten napsal knížku Všímavost, česky se to jmenuje Všímavost, jak najít klid v uspěchaném světě. Vyšla v roce 2014, je taková útlejší, velmi dobře napsaná, velmi dobře přeložená kolegou Honzou Burianem, takže tu určitě doporučuji každému, kdo se zajímá o tuto praxi seriózně. Tak já ti moc děkuju za rozhovor, díky, že jsi přišel. Děkuji za pozvání, velmi potěšením. A vám, pokud se naše video líbilo, tak nás můžete odebírat na YouTube nebo nás najdete na mindfulnessclub.cz.